tak si mějte chlapi. To vím, se podívá. VIP 1714. Ignoruje zákazy v té komisi občanské. Může se ptát? Ona mě zakázala se... Je na filmu, já už musím jet. Tak to spust. No tak tady jsme prostě, no. Já jsem to taky slyšel. Jo. Já jsem to taky slyšel. Tak. A ujele, tak. Jo? No. Pověz na hlavu, ty vole. Pitomej. Se směješ jak trouba. Ten je můj. Zdar Franto, pojď si. Zdar Franto. Zdar Františku. A říkám, že to funguje. Ještě, Bartě, my si počíme řetě za zámek a potom je tam zámkem nahoře. No. Komunistům, pre. Nakonec po požářství, ale pořád to... Pořád to ještě není volno. Ukáž, si to přečtu. Bezděl, pojď si vzít noviny. To je dost chladný důl. Zdar! Hoši, tady je estráda. Počkej, já bych vzpomínal na to, jak tady stal variovali. Až tady nebudeme muset stát, tak to je rovně. No. Počkej, to bude článek, Ty pas počátek. Ty třetí jste spal? Jo, asi to je to nedotkejme, To je fakt. Koní pána Boha. Zněné jak sníha, to ho vyfoť. Ten je zněné jak pokva. Řešínky, aby jsme neměli hledat jídlo, nebo oni ji potřebovat. To jsou Nedělá.
Ale za komunistů vám teda špatně taky nebylo, tak poznáte, až budete teď, jak se budete. Bylo bez zaměstnání, fešáci. Až nebudete mít co dělat a budete si muset všechno platit, jo? Jo? Jenomže zapomínáte, že když tam bude odpoledně pan ministr, tak toto vám teda žádné mu neudělá, co děláte vy. Se můžete stydět. Ukažte mě ho teď. Tady je víc Vínské. To je zase ten Vínské. Jo. Hej! Kdy tam litnem. Málo, já tady mám dvoje. No, tak jdeme hvízdnout. Za malý výrobky.